Zika, virus, který útočí na člověka v nejzranitelnějším místě. Test lyžařských středisek. Vyplatí se o jarních prázdninách přejet za hranice a sexuální rekordy. Komu můžeme závidět a koho spíš litovat? Je tu váš přehled týdne. Jsou tu střepiny. Díky, že se díváte. Přeji vám dobrý večer. Na světě je další nepřítel, proti kterému zatím lidstvo nemá obranu. Virus Zika, který přenáší komár egyptský, dokáže člověku ublížit na nejzranitelnějším místě. Přímo v mačině lůně nenávratně poškozuje mozek dosud nenarozeného dítěte. Tisíce lidí jsou nakaženy v Jižní Americe a v Karibiku. Nově hlásí první případy už i Německo a Kanada. Zdá se, že Zika brzy přeroste v epidemii, jakou byla třeba ebola nebo další nebezpečné nemoci. Více v reportáži Martiny Nášelové. Začaly jarní prázdniny a bohužel i obleva. Společně s Tomášem Vojáčkem a Michalem Kratochvílem jsme vyrazili do 6 lyžařských areálů u nás i za hranicemi otestovat, kde se lze nejlépe užít zimních radovánek a kde se dá lyžovat za přijatelnou cenu. Tady jsou naše postřehy. A aby byl náš prázdninový test úplný, koukneme se teď zblízka na rozpočet a přidáme pár tipů při plánování na poslední chvíli. Možná se vám budou hodit. Svět sexuálních rekordů, to bude další místo, kam vás dnes ještě zavedeme. Největší počet orgazmů, nejvíc partnerů a nejdelší z nejdelších. Dívejte se dál, střepiny pokračují už za chvíli. Je to lidské a není to tabu. Proto se o nejrůznějších sexuálních rekordech tak často mluví. Kdo nejdéle a kdo nejvíce, to je to, co lidi zajímá. Za nás Guinnessovou knihou rekordů listoval Aleš Vašíček a zaručeně vám teď prozradí něco, v čem byste rekordmani být nechtěli. Dobře poslouchejte. Tolik poslední lednové střepiny. Nezapomeňte, že na vaše ohlasy a náměty čekáme na Facebooku a já se už teď těším s vámi. Nashledanou přesně za týden. Dobrou noc.